našeho prvního videa a máme tady teď stavění Fufíkovýho domečku, takže jdem na to. Takže mám tady ananas, ale jdeme teda to udělat. Ale připravili jsme si pro Fufíka klobouček. Já vím, že je holčičí a Fufík je kluk. Jenom byste si nemysleli, že je to holka. Tak to neřešte. Tady jsme si pro ní připravili tyhle zrníčka, který on úplně miluje. On úplně miluje ty takovýhle zrníčka. Je to fakt hodně. Máme pro něho i brejličky. Ano. Takový. A ještě lišku. Kamarádku. A můžeme použít i korunku nějakou. K těm brejlím se to jako, že hodí. Že jsou jako dvě zlatý. Fufík, mamíku. Jinak, jen abyste si nemysleli, že Fufík žije v tomhle, tak žije v téhle kleci. Tady má jakoby, on to tam jako nemá úplně největší, ale koupili jsme to ve Zvedem, jak jsme tam nám to poradili, že to máme koupit. Tady má píseček, tady jeho boudičku, boudičku a tady má to, na čem leze, do čeho leze, nebo tak, takže tak. A jinak bude v tomhle domečku. Jdeme si udělat room tour. Takže tak. Ale jinak se to jakoby zavírá takto. A má tam dokáčo. Já jsem spadla, no. Tady toho pytle. Tak, já jsem našla takovouhle krabičku, kam si můžeme dát třeba zrníčka od TikToku. Jo, třeba takovýhle, já vám je ukážu. Tyhle, jo. My jsme si je dávali do těch velkých, ale můžeme si je dát do těch malých, tak já trošku vysypu. Nebo počkat, já je dám do toho. Tak tady jsou a pak je dej to dovnitř. Fufík, kde? Tady seš. Fufíku. Mumí. Fufík. Pojď, utíkej. Co ti je? Mumí. A Eli, možná, že bychom se mohli už vrhnout na domek. Ano, mohli, takže jdem na to. Že teď už jdeme a jdem mu teda dělat Domeček. Jo, domeček. Tady už mám připravenou prostě krabičku takovou, tak si do toho dám nějakou výplň, prostě nějaký takhle. Chceš? Ty už natáčíš? Počkej, fakt? Tak to dej do nepovedených záběrů, jo? Toto byl nepovedený záběr. Mám tady přichystaný takhle jako postýlku. To si dáme třeba sem, takhle. Pak půjdeme ještě pro výplň. Takhle se to jakože zavře, takhle, jako. A tady to se dá jako takhle otevřít, tady to se dá sem. A když to zavřete, tak musíte všechno jakože zavřít, ale moc to zavřít asi nepůjde, takže ten domeček asi přemístíme sem, protože takhle to jde logicky prostě zavřít. A jde to jako. Takže tady má domeček, tam si dám tu podestýlku nějakou, takovouhle, nemám nějakou. Tak ale tady tu nepoužijeme na postýlku, ale uděláme mu tady třeba nějaký záchod, aby měl kam chodit. Takže mu tam dám takovou výplň, aby se mu mohla měnit. Tak. Nemáme jakoby třeba to. Nemáme černý. Jo, to nevidím.
Nepovedený závěr. Změna plánu. Chceme jiný domeček, protože jsme zjistili, že ten nemá žádnou jakoby ohrádku, že by utekl, jak vidíte. Tady by utek. Tady taky, takže jsem se... no. Tak, jak to uděláme? No nevím, já bych sem dala, že bychom si sem přivezli prostě takhle šably a něco bychom si tam toho vybrali. Tam, no. Já vím, kam jít. Kde? Jo, tam. Ale dali jste mi kam? Takže nikdy se k tomu nedostaneme. Tam nedošáhneme. Je to až moc vysoko. A co chceš, tu postýlku? Ne. To modrou, no. Nebo já jsem trošku vyšší. Tak vem to a natáčím. Dej mi kameru. Jde. Počkej, už mám chytej. Ne, já držím kameru. Počkej, tak ukáž. Ne! Ty jo. Mám třeba... já mám tohle, tak o tom jsem ani nevěděla. To má moje kámoška a je to jako... Já mám zkušík jako... To si používala na Huga. Jo. Já si to pamatuju. Fakt? Je? Tak to se ani já nepamatuju. Juicy bomb. Ten ještě není. No máš tamhle na stole. To já vím, ale to je jiný. To je můj první. Juicy bomb. Vidíš? Tady máš Já ho nějaký, jo. ochutnám. Tak já. Je tam ještě něco. No. To je třeba megadový. K jídlu doporučuji. Když nemáte třeba jídlo, ale máte třeba juicy bomb jen. Tak. Tak. Tohle to pak uklidíme někam. To dáme sem na... Já tam dám to někam. Tam. Eli, můžu? Jo. Počkej, můžu? Jo. Já si na něco potřebuji podívat. Jo, dobrý. Drž to. Dělej! Mňam! Bomba! Momba se to může, já dobře. Jdem na to. Takže potřebujeme toto. Jo. Jdem do toho vatičku. Ale jakoby potřebujeme vatičku i někam jinam. Vatičku ještě nějakou potřebujeme. No. Tyjo, kolik toho máš? Tak. Dobře. Toto. 50. Aby se nikam nevyčural. To je potřeba, protože pokud se vám třeba... Dávej mu to do rohu. Oskar Já už vždycky čurá Jo, do Hugo rohu. taky. Vždycky u toho domečku. Postýlky se čurá. Tady ňufík. Fufík. Fufík. Nám tady už leze. Čo? Fufíku. Tady je jeho zásoba, tady je jeho oblečení. Abyste věděli. Dáme šatnu, budu mít tady. Aby to nebylo v rohu, aby se na to nevyčůral. Tak. A jídlo, jo. Tady tiktaky. Ale jakoby není to reálný TikTok. Ale je to. Kej TikTok. Ale toto je jenom zásoba, já musím nasypat mu do mističky. Jo, abyste viděli, tady mám mističku.
svojí a musíme mu tam nasypat. Oh. Tak. Nasypáno. Takže zase jídla máme splněno. Tady má brejle a korunku a klobouk a tady má jakože postýlku, takže... A dalekohled? Jo, dáme mu tam i dalekohled. Fufík nám zběhnul. Tady je! On byl celou dobu tam zaseklej. No nějak zaseklej prostě. Tady má prostě takhle tady Tady je ho dalekohled. Fufík. Tady je ho dalekohled. Ten dalekohled nedrží. Dobrý. Fufík to zase, jak všichni víme, schodí. Vždycky všechno schazuje. To takový jeho stoleček. Minule to nakousám. Tady má jakože klec. Jakože? Tady má takovou přepravku. Ještě tohle ještě nerozkousat. Tady, on má tady v terárku, já mám šneky, takže já si to moc pletu, takže tady má jakože tyčinky. Ne, nedám. Počkej, on má na křivo tu vodu. Oni takhle má asi jasný takhle. Měníte mu tu vodu, Oskaru jsme jí měnili každý 2 hodiny. Jo, aby měl pěkný To jsou život. moje vážení, malé ostřený vlasy. Můžu? Jo, ale tohle není. Aha, já jsem myslela, že to jsou nějaký kvakva. Jaký kvakva? Ale ne, dáme mu tam na chvilku tento. Ježiš, já se vás takhle. A můžu ještě bomba. Jo. Takhle se vážení vyndává bomba, když máte prostě jednu ruku volnou. Takhle je to jako, že zaboříte, vám to takhle vyletí a pak si to musíte takhle otevřít. Tak. Dáme mu tam jídlo. Třeba tyhle kuličky, oni jmenují kuličky. Tak. 2 jenom potom dáme, ona je tady křičky tak přižírá a tak. Počkat, tak. Tady jsem já s Eliškou na pouti takhle. A to je naše třída tam vedle toho. Jo. Něco štíplo do. Naše třída je fakt Tlustou. To je Ukrajinec. Ano. Ukáčko a ukáčko. Aha. Podle toho, jak vypadá. Já ji tam nechtěla, ani tuhle jsme tam nechtěli s Káťou. Reálně to jsou ty 2 nejhorší holky. Já jsem udělala hambáč. Nevím. Tak, hambáč hotov. Woo! Takže vypadá to nějak takto. Jo, domeček je fakt krásný a jdem ho tam dát. Já ti píšu. Takže jdem ho do jeho nového domečku. Nebude tam furt, ale tam dát. Mňam. Ananas. Yeah. Co je tohle? Našla vršek. Káťo, všech jsem ti to říkala. A ty jsi říkala, že jo, že jsi to věděla. Mumí, ahoj. Jo, ale tímhle by ti mohl prolézt ten. No to nevadí, to by bylo dobrý. Takže, no jo. Líbí.
Myslím, že jo. Se to tam musí všechno očuchat. A možná, že bychom mu mohli dát rovnou i korunku. Nedrží. Čepeček. Fufi. Ne. Počkej, on se jde koupat. Počkej, já ho vezmu. On do toho i čůrá. A já ho vezmu a navlíkneme mu brejličky. Ne čepeček. Brýličky ne, já se o něj bojím. Co když ho to bude stát život? Čepeček. Princeznička. Čepeček. Čepeček. No, tak dobře, ne. Dáme ho tam. On si nebude zvyk. Fufi, utíkej. Ale ne takhle, jo. Počkej, můžu? Mami, pojď ke mně. Jo. Takže vypuštěný tohoto malého dravce křička polního. Takže jinak to je syrský, ano. Takže dáme ho tam. A koukáme. Jdem na to. Takže mega dobrý. Už se čistí. Ne, on čural. Jo, on čural. Přestěl se. A vidět, vysypal písek. Vždycky, jo. Ty jsi spadl málem, hej. Jo? Ty jsi málem spadl. Doufám, že se vám video líbilo a pro víc takových videí můžete nás sledovat a tak. A Fufík tady už lítá a je úplně rozřávený, co tam se, že to docela dost zničil. Takže tak, no. A dáme speciál za 60 odběratelů. Ano. Takže, jestli chcete nějaký speciál, tak dejte 60, každý klikněte, hlavně 60 lidí, aby kliklo na tlačítko sledovat. A protože nám tohle video dalo hodně dlouho zabrat, tak doufáme, že nás aspoň podpoříte. Takže Fufík vám už mává pacičkou a už se nemůže dočkat na další au. sledující. Zatím ahoj!